Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Rozet s dalším dílem ze hry The Final Station. Poslední stanice je zde a já... Tady mám jednoho cestujícího. Fantastický vlak. Já si říkám, hele, pamatuju si na svého bose, jak mluvil o něco, o stavění toho Guardiana, asi myslím, že tam bylo. Vidím, že to ještě není stále moc stabilní, ale doufám, že mohou začít s velkou výrobou. Nesmíme plýtvat takovou technologií. Tady mám nějaký vykřičník vlevo, dole, nevím proč. Zatímco jsme sami, jsem ti chtěl něco říct. Vím, že lidé nevěří, už nevěří ochránci. Chápu je. What? On nemá vzduch? On nemá podporu života? Holy shit. Jak se to dělá? Ježišmarja, jak se to dělá? Takhle. Oh. OK. Fuh. Oh. Ale stále není pozdě, jestliže doručíme jádro a mozek v jednom kuse, budeme mít šanci odolat. Jen se drž dál od těch kapslí a blíž k vlaku. What? Okay. Jsi hladovej nebo jaký? Přijde ten vykřičník vlevo. Krásný výhled. OK, to už opakuje. Jo, počkej, možná tohle. Aha, to je zpráva. SMSka. Proč mi bliká mobil, ty? Graham Lowe, jaký to bylo, o čem to mluvíš, přejel si hranici a pořád odpovídáš, to znamená, že si přejel sam něco, nevím. Nevím, co to bylo. Tom mi říkal divné věci o jeho poprvé, ale tady. Ale nevrátil se... Počkej, já musím... Tyžiš, on tam umírá. Doprčít, stáhlen, stá... Člověk si tady chce přečíst věci. Graham Lowe. But he didn't come back after... Ale když tam byl podruhé, tak už se nevrátil zpátky. Jsem v pořádku, přijíždíme do metropole. Hodně štěstí, bratře. Nebo brácho. Kde mi online, okay, offline, tak jo. Ti moc rychlý všechno. To je jediná moje výtka téhle hře. Kurně. Trošku zpomalte. V některých věcech. Tak jo, dobrý, jdeme na to. Máme, ok, máme, nemám jídlo skoro žádný teda. Mám pistoli 24 nábojů, 14, respektive 30 nábojů s tím, co mám v zásobníku a 16 nábojů do brokovnice. Skřínka. Nahoře nikdo nikde. Vrát se tohle. Šel jsem pro nějaký dříví na podpal. OK. Dobrá. Audiovizuálně je to super. Ty zvuky sněhu a všechno, to je paráda. Prášky. Amando, jestliže se ten chlápek ze stanice znovu vrátí, dej mu nějaký dříví. Jo, nedávej mu dříví, jo, tady, no. Nedávej mu dříví, sami toho máme málo, naše zásoby se tenčí. Okay. Tak. Okay. Oh wow, on zautočil, ale netrefil se. Stejně jako já. Jsem zbytečně vystřelil spoustu munice. 4 náboje a nikoho jsem nezabil. Hrnička. Okay. How to make a tie-in pipe. What? Nebude to důležitý dole? Doufám, že ne.
Tady jinak nic není, dobrá. Ha, budka pro psa, ale pes nikde. Takže tak. Oh, what? Ok, jeli to. Dobrá. Je nějaká z... Ten idiot si myslí, že mi může ukrást teplo. Hodně štěstí. Okay. Wow, ten je nějaký velký. Byl velký. jak ochránit své trubky? Okay, asi před mrazem, myslej. Takže to je docela zásadní věc, když mrzne, že jo, tak musíte nějak izolovat trubky, aby vám tam nezamrzla voda. Případně nějaký pocit, neexistují nějaký systémy, kde furt jako cirkuluje voda trochu, teče, protože že jo, když teče, tak tak rychle nezamrzne. OK. A ty budu asi potřebovat brokovnici. Já bych chtěl na ně zkusit pistol, ale nejsem si jistý. Nejsem si jistý, jestli to má smysl na ně zkoušet pistol. Tak, šel jsem bojovat. Budeme za chvíli, budeme zpátky pozdě, nebo vrátíme se později. No pozdě. Mám klíč. Kup nějaké pivo na večer. Je zavřeno, OK. Cool. Je super mít bílej zaměřovač, když pozadí je bílé. To je fajn. Tam je poklop, ale... Ah, shit. Předpokládám, že... bude zavřený. Asi já hledám někoho, po kom můžu hodit tu televizi. To tady pak všechno prozkoumám. Ale... prvé... tak jo, postupně jdeme. Ta hra to chce postupně samozřejmě všechno, takže jdeme postupně, jestli tady něco nebude. Blom, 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 tady nic není. Zkusíme teda ještě tady tohle. Ano, tady něco je určitě, takže tak. Zdá se, že je něco v Midgaru. Jestliže ne, poradím se s tím staříkem v Ristolu. Zatím žádné novinky. A zatím žádné zprávy. OK, X, to je ten tajemný X, kterého sledujeme víceméně. Ah! Za mnou letěly ty flašky. Tak, tady... Ah! Ahoj, slečno. Zůstaň stát! Slibuješ? OK. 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 Počkej, ještě zkusím ten poklop, než půjdu dál. Tady byl poklop. Tady byl poklop, ale nejde vůbec to, ani to nic nepíše. OK, tak možná ještě není aktivní, oni některé ty věci se aktivují, až dojdu nakonec. Tak, zakreslám kameru. Proč potřebuješ kameru v ložnici? Komu tohle místo patří? Nějakému pervertovi, nějakému uchylákovi? Nevím, ale nájem je nízký. Okay. Určitě to bude nějaký úchyl. Kameru, tady má kameru? To je možná tohle? bude tady zima. Tak. Půjdeme sem. Tak. Kamera na prvním podlaží neodpovídá, nevysílá. No, ona nebyla tak hezká. Ona stejně nebyla tak hezká. Kolik jsi získal materiálu? Okolo 300 hodin.
Musím ale vybrat ty nejlepší části. To není špatný. Vrátím se proto zítra. Okay. To je hotel, vlastně tady píšou hotel. Okay. Oh, shite. Oh, ten koš plej. Oh, ne, to koš tady, ty papírový kapesníky. Jesus. Holy shite. Oh. Zajímavé. Ah, taky zajímavé. Tak, to bylo velmi zajímavé, dobrá. Tady je taky kamera, jo, to je ta kamera, kamera v koupelně, holy. Jsou všude ty kamery? Jasně, tady je taky kamera. A tady je taky, ty krávo. Úchylný. Pravda ohledně mého výzkumu je jednoduchá. Nejsem schopen uvěřit, jakože, že jsem to objevil. Překračují struny? Geniální. Jak jinak by mohli cestovat nebo překročit takové vzdálenosti a jít a dorazit až sem? Statické statika asi na všech frekvencích. Nebo tu statiku, jakože ten statický hluk na všech frekvencích, který teďka slyšíme, je dalším důkazem toho. Wow, čeho? OK, to jsem nepochopil, ale budiš. Tohle dokazuje další věc. Vzhledem k tomu, že je nemožné... Ježišmarja, tohle to je strunová teorie, ne? A tohle větná konstrukce je moc složitá na takovýhle simultánní překlad. Vzhledem k tomu, že je nemožné zatímco nebo být ve stejné součásti vesmíru překračovat struny v různých místech, a jako takové by se měly zdát ve stejném místě jako předtím. A ten kanion na západ, přesně. OK, tohle bych potřeboval fakt trošku díl času a udělat pořádný souvětí, protože tam byly asi dvě věty vložené v jedné hlavní větě. A to tady takhle v rychlosti nezvládnu. Teorie strun. Super. Oh, shite. To je asi jedna z těch nejlepších částí tady, ne? V té vaně. No. OK. Jsem na něj zapomněl úplně. Úplně jsem na něj zapomněl. Jdeme autobusem. Super. Ale náboj do pistole. Jo. Tak jsem zase vystřílil všechny náboje do pistole, co jsem měl. Tady možná bude ještě nějaký hnusák. On vybuchl hnedka do prčic. OK. Jsme si zahráli, ano. Nebudeme plýtvat ale lékárničkou přece, ne? Nejsme žádný máčka. Tak, jdeme sem. Počkej, nebyl tady nějaký papírek? On to vypadá jako nějaký papírek, nebo něco není. OK, nic tady. Hej, to můžu projít? Nemůžu. Teda, moje ruka může projít, ale zbytek těla se tam nevleze. Tam je asi nějaký okýnko třeba jenom. Dobrá, tady skřínka, výborně. Oh, krysa. Tady propadl sníh, nějaký bedny, jasně, dej to sem. Náboje do pistole zase po šesti. Tu krysu mám taky za... Jo, ale achievement z toho nemám a vystřelil jsem spoustu nábojů. Nevstupovat? Sprchy? Skřínky?
peníze, náboje, hadry, jídlo. Jídlo máme, 5 jídla. Super. Uh-oh. To je box. Boxerský ring. Tady jsou 2 dokonce, 3 dokonce, 4 dokonce. Utíkej, hodí tě! Dobrá, oni se rozeběhnou vždycky strašně rychle. Když na ně zautočíte. Nevím, co si vzít dřív, pistole nebo brokovnici. Klíč, výborně. Tím pádem můžeme jít nahoru, počkej, ale tady můžeme jít dolů. Oh no. Tam rozhodně nejdu. Tam ani jít asi nemůžu. OK. Wow, co to je to? Co? Ten idiot to sebou nesekl ve třetím kole, jak jsem mu říkal. Zbav se ho, jako obvykle. Dej jeho věci do krabic. Cokoliv užitečného, nebo cokoliv cenného, ať už jsou to peníze, klíče, nebo cokoliv, tak nech pro mě. Wow, teď fixlovali nějaký zápasy, 54, to jsou prachy. Wow, to je zajímavý tahle hromádka, ok, asi jiný bankovky. sníh. A tady už nic nikde asi není, co? Tady už asi nikde nic není. To se každopádně dozvím asi v komentářích, pak když se zase něco někde minul. Tady máme tohle, tady je klíč teda, super, to není tak super. Hello. Já potřebuji, aby ten předběhl tam toho, ale... Výborně. Tak. Si nebyl jistý, kam, jak daleko dohodím. OK. Další místnost. Brakovnice je užitečná proti těm monstrům parchantům. Klíč. Paráda. 5933. Nice. Chudák. Chudák chlapík tady. Tak jo. 5933. Ještě jsme jenom jednoho přeživšího. Je zajímavé, že jsem to ještě nedojel teda, jak to, že to bych měl už dojet, ne? Já myslím, že to je krátký ta hra. Možná to jde dohrát mnohem rychleji, než tady dělám, protože jsem viděl, jak to lidi doklepli za 3 hoďky. Ale asi se s tím moc, asi se moc pomalej v tomhle, nebo nevím. Tak, jedeme dál. Frčíme, Belus 07. Máme druhou cestující. A má někdo nějakou potřebu? Chce někdo něco? Jídlo za chvilku budete chtít, že jo? Tenhle vlak nevypadá tak bezpečně. Hele, nějaký problém? Můžeš si vystoupit, slečno. Děláte si srandu? Za prvé, náklad... cože? A potom reguluje teplotu dokonce, když... Nevadí mi teplota, nebo... Nebojím se teploty, ale příšer. Co když na ně narazíme? Realisticky budeme mít šanci přežít. Vlak byl vybudován s takovou situací. Nebo pro takové situace. Ohledně 0,1, no, okolo 0,1% šance přežít první útok. To zní dobře. Cože? Co? Tyhle nestíhám, tyhle ty hovory ještě tady dělat tohle. Nemyslím, že se o to potřebujeme starat. Ne, jsou stále na severu. Ne, medkit. Tohle, jídlo. Jak to víte? Dostáváme detailní zprávy, ale tento vlak
Pohybuje se rychleji než oni. Sotva. Ropná plošina nebo něco takového. Jste v pořádku? Proč? Jen ze zajímavosti. Myslíte, že mi můžete pomoct? Bylo by mnohem jednodušší, kdybyste šla do krytu, než kdybyste cestovala do metropole. Jestli ještě teda nezavřeli dveře. To jsem neměl v plánu, schovávat se v podzemí jako krysa. Myslíte, že nás tam nenajdou? No, kryt je velmi chráněn. Viděl jsem, co se stalo ve městě. Dostali se skrz. Nebo například Vermontská tanková divize. Proč myslíte, že tam nejsou, že nejsou zprávy o jejich akcích? Protože nikdo, protože nejsou, není co hlásit, nikdo nezbyl, kdo by něco hlásil, že jo? OK, zajímavé. Prostě to jde všechno do háje, jde to do háje. Kolikrát to, ty dialogy v tom vlaku jsou mnohem zajímavější. A hodnotnější pro, nebo nevím, jestli hodnotnější pro příběh, ale mnohem zajímavější rozhodně, než to, co se děje třeba v těch stanicích a ty dialogy, které můžete odklikávat. Ale tady mi přijde, že to je takový jako jenom by the way, jo, jako mimochodem. Jako jako pokec bokem. Ale přijde mi to strašně zajímavý a důležitý. Nevím. Dostanu, nebo dostává, já to může znamenat cokoliv, I'm getting my books from janitor, jakože chce dostat zpátky, jakože mu je půjčil a chce dostat zpátky od uklízeče knížky, anebo že dostává knížky od uklízeče, že uklízeč ho zásobuje nějakýma knížkama, nebo něco takového. Nevím, uvidíme, to se ještě asi dozvíme. Ha! Často se setkáváme s potvorama venku, i když on technicky není venku, on to je furt jako braný asi jako vevnitř. Ah, to je zomknutý, okej. Okay. Tak jdeme nahoru. Já jsem se ani nepodíval na mapu, kde jsme vlastně teďka. Mě láká to prostřelit. Ale nechci plýtvat municí. Ah, skřínka. Náboje do pistole, tam jich je hodně, tady, těch potvor. Tak, zpráva. Pošli Ronalda. Možná on dokáže spravit rádio. Je tu nějaký hluk na každý frekvenci. Frekvence 1. Ne, pojďme doleva. Ha! OK. Jesus. Ha! Mně přijde, že ta zbraň má, čím blíž jste, tím větší má účinnost. Tím pádem... I ty headshoty se zblízka dají, jak to uděláme, to mě zabije. To mě fakt zabije, ale ty headshoty se dají zblízka provést, ale musí to být fakt zblízka. Jo, třeba teďka to šlo jako docela dobře. Martine, vidím, že ta práce je luxus pro osadníka, obzvláště jestliže pracuje pro syna člena rady, ale už si se nevrátil domů po celých 10 měsíců. Mohl by si mě prosím poslouchat a probereme nějaký jiný možnosti. Emma, OK. Tady je jako těch nepřátel docela dost, ale přeživší, OK. Pane přeživší, no,
Já jsem tady docela v pohodě. Hele, konzerva fazolí jen pro mě. Máš něco podobného ve vlaku? No, dobrá, beru tě za slovo. Haha, fazole nemáme. Máme jídlo. Ok, počkej, tady možná něco bylo, to jsem přehlídl. Nepřehlídl. Ok, tady jsou ještě dveře, ale tohle jde dál dolů. Tohle dál, hodně dál. Ok, tak to půjdeme ještě sem do těchto dveří. Já jsem do toho praštil. To jsem neměl do toho praštit. Oh. Zajímavé. Velmi. Ale já půjdu dolů, teda spíš tudy. Mám málo nábojů mimochodem. Ale tady další sud. A ten nebudeme plýtvat. Umlátíme pěstičkou. Tak, to se šiklo. Počkej, já si ho vezmu tady. Dáme ho tady před dveře pro jistotu. Tady ho dáme takhle třeba. Tak. Jo. Tady další zraněný. Nice. Ne, asi můžu chodit. Díky. OK. Počkej. To smrdí tohle. To smrdí ještě víc. To tam nemám jak udělat. Čau, hoši. Oni na mě útočí, ale oni podle mě nemají šanci mě zasáhnout v určitém místě. Tam je určitá pozice, určitá poloha, kde mě prostě si myslím... Jsem prošvil příležitost toho sejmout. Jak teďka na něj, kamará... pálí sud, co se dá dělat? OK, to úplně nevyšlo. Možná jsem mohl ještě otevřít ty dveře, jestli tady nikdo nebyl. To bylo dobrý. By vyšli ven. Ředitel Peter Thornton. S Thorntonem jsme se setkali už. Ředitel. Není to moje chyba, že ti ten stařec, nebo ten stařík nechal s takovouhle rozpadlou elektrárnou. Zatímco Adam byl odeslán nebo poslán do Ristolu, přestaň fňukat. Říkal jsem ti, ať to jméno už znova nezmiňuješ. A ten stařík s tím nemá nic společného. Musíš začínat hezky pomalu, odmala. Najmi si tým profesionálů a zbav se mafie. Nebo buď to mafie, nebo davu. Mop může být mafie, nebo dav. Tak nevím, co to má. Vezmi si malou půjčku a sprav tu hlavní dílnu aspoň. Skvělý nápad. Ale koho bych chtěl požádat o půjčku? Nenaštvi se, ale Adama. Offline. OK. Zajímavé, co je tohle? Klíč, jej! Hejzle. Rozflákám ti okno. Dole jsme nebyli. Ale dole to vlastně nešlo, nebo šlo? Šlo, OK. On to šlo obejít. OK. Dobrá. Tady je jedna zombie. Já jim říkám zombie, ale...
No, není úplně zombie. Můžu jít sem? Můžu. Ašaj. Doufal jsem, že ne. Doufal jsem, že ne, ale můžu. Dobrá, to jsme zabili. Okay. A klíček k trati. Dobrá, to jsme prošli, ale tam ještě máme co procházet. Ještě rychlosti, tam máme co procházet. Dva klíče máme. Aha, samozřejmě kód potřebujeme. Nějaký prachy tohle. Vy si říkám, že furt, když sbíráme prachy, že máme ještě jako... Ještě někam dojedeme do nějakého města, ještě budeme nakupovat věci, ale to, zase mi přijde, že tahle hra měla být krátká. Ono to jako, on to netrvá zase tak dlouho, ale... Přišlo mi jako, že je kratší, když jsem viděl, že to lidi dohrávají za 3 hodiny třeba. 9625, okej. Okay. 9625 a to je konec, tady finito. Za... Konec mapy. Našli jsme co, 2 přeživší? Je fajn, zajímavé. Tady tohle to, nešlo s tím něco dělat? Si tak říkám. Nešlo, to bych asi viděl, co? Okej. Okay. Zpátky se mi moc nechce. To procházet celý, navíc to video už je dlouhý až kam. Zase, takže dobrá, takže jdeme. 9625, 9625, krásný, tím pádem vyrážíme na další cestu a cestu uvidíme v dalším videu. Pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, zajeli do Final Station a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.